Miloslav Příhoda, součástí představení nástupové kolekce Českého olympijského výboru. Milo, tak jak si užíváš tuto netradiční roli? Tak je to přesně tak, jak říkáš, je to malinko netradiční, ale myslím si, že i tohle to patří právě k těm olympijským hrám a jsem moc rád, že jsem dostal pozvání i na takto netradiční akci a zase poznal spoustu zajímavých a vzácných lidí, takže jsem moc rád. Jak se ti líbí právě to vaše oblečení a jak bys ho sám osobně popsal? Abych se přiznal, tak přesně jak jsme se převlíkali, jak jsem ještě neměl úplně možnost se na sebe podívat v zrcadle, že to bylo velmi narychlo a před 2 lety, když jsme se měřili, tak to ještě nemělo úplně takový obrysy, ale samozřejmě je to inspirovaný tím českým nebo moravským krojem a samozřejmě přispěno tou japonskou kulturou, takže si myslím, že to je velmi vkusný a myslím si, že to sklidí jako každoročně nebo každoolympijsky ta kolekce velký úspěch a moc se těším, co na to řeknou zahraniční sportovci. Ty jsi zmínil, že bys si ho možná ten oblek vzal i na webček, myslel jsi to vážně? Nevím, ještě musíme vyzkoušet, jak by se běželo, že ty botky jsou jako opravdu velmi lehký, jsou spíš takový papírový a nejsem si úplně jistý s kontaktem s kopytem, co by to udělalo, ale myslím si, že by to nebyl špatný nápad, ještě to musíme prodiskutovat s Mírou, protože přece jenom ten večer je to první seznámení s technickým delegátem, s hlavním rozhodčím a každá taková jakoby ojedinělost je zajímavá a už jenom tím, jak to je zajímavý, tak bychom mohli upoutat a rozhodčí by si nás mohli dát do paměti. Ale každopádně sportovat v tom nebudete, ale ty jsi měl už i klasické oblečení jezdecké, které bude na olympijský ráh, je to tak? Přesně tak, měl jsem na sobě sako, které by jsme měli mít my právě do skokové zkoušky a naši skokani během celého klání. A bylo to zase velmi, velmi jenom rychle, jenom jsme to jenom rychle okoukli, jak vypadá velice dobře a i za těch 10 minut, co jsem ho měl na sobě, jsem se cítil velmi komfortně, takže doufám, že i to podnebí, které nás tam čeká, tak se v tomto saku bude dát snést daleko lépe. Jak důležité pro vás profesie je to, že vy jste při této mimořádné příležitosti mohli předvést taky kousek z našeho sportu? Tak samozřejmě je to fajn, když jsme dostali tuhle tu příležitost, jelikož přece jenom skokový sport už je v České republice malinko známější, ale když se řekne všestrannost, tak pořád spoustu té laické veřejnosti neví, co si pod tímto slovem má představit, takže i proto jsme se domluvili s Mírou, že budeme pokoušet přivést nějaké terénní skoky, aby to bylo malinko zajímavější a trošičku jsme osvětlili lidem, co to znamená ta krosová část. Všechny fanoušky jezdeckého sportu nyní bude zajímat, co všechno vás čeká a nemine do odjezdu na olympijské hry. Tak samozřejmě v dnešní době je to všecko dost komplikované, nejen z hlediska covidových opatření, ale také herpesových, který právě pro nás, pro jezdecký sport je velmi komplikovaný na všechny závody, nejen na olympijské hry. Takže teď musíme nastupovat, nebo teďka vlastně procesujeme různé dokumentace, různé trasování, kde se budeme pohybovat poslední měsíc před odletem. Odebírají se první vyšetření, první krve, první stěry a my, jelikož začínáme dřív než skokani, tak se 10. července budeme přesouvat do Cách, kde naší koně podstoupí 8-denní karanténu a potom se přesunou už na letiště do Lutychu a přebere se přepravní společnost a budou se přepravovat do Tokia. Takže z hlediska sportovních startů už vás víceméně nečeká? Ještě ano, jelikož jsme se s Mírou domluvili, že by to ještě chtělo jeden start před olympijskými hrami, takže zítra a Míra možná zítra, já až asi ve čtvrtek odjíždíme ještě do německého Kreutu, který není od českých hranic moc daleko a ještě takový ten doplňující start jenom, aby ty koně neměli dlouhou dobu pauzu. Držíme palce a veškeré přípravy jdou naprosto hladce. Děkuji moc.